Tady nejdál, ale. Jsem chtěl na štěžku. No. Skvěle. Ano. Jo, pětka. Co je nějak, jo? Armády České republiky v přírodním zimním víceboji Winter Survival nastoupení. Nazdar! Dovolte mi, abych vám prvně předal pozdrav od náčelníka generálního štábu. Hlavně vy, účastníci tohoto plání, vojáci a vojákyni, dámy a pánové. Já jsem opravdu velmi hrdá na to, že se můžu zúčastnit tohoto závěrečného ceremoniálu. Pane generále, děkuji.